Rim-free neboli bez plachovacího kruhu. Zvedněte poklop a poznejte rozdíl. Žádný záhyb znamená žádný úkryt pro nečistoty. Brilantní. Výhody, které přináší tato novinka, jsou jasné. U standardního WC se miliony bakterií mohou ukrývat pod splachovacím kruhem. Jsou neviditelné a velmi nehygienické. Bez splachovacího okraje se ale nemají kde ukrýt. To činí WC s Rim-free ultra čisté a ultra hygienické. Je to tak jednoduché. 2 trysky vydatně oplachují vodou chytře tvarovanou WC mísu precizně, pod takovým úhlem, aby došlo k tichému a efektivnímu oplachu. Vynikající výsledek oplachování se dostaví pokaždé. Žádný splachovací kruh také znamená velmi snadnou údržbu. Stačí jednoduše přetřít hadříkem a mísa je zářivě čistá. WC bez splachovacího kruhu Rim-free lze účinně použít při spláchnutí 2 a 4 litrů a 3 a 6 litrů. Ušetříte tak až 60% vody. A mysleli jsme i na design. Díky modernímu vzhledu, který se hodí do každé koupelny, WC bez splachovacího kruhu najdete u sérií Icon, Renova No. 1 a For You. Samozřejmě vždy s odpovídajícími umyvadly a koupelnovým nábytkem. Nové WC bez splachovacího kruhu od Keramagu. Jednoduché, ale brilantní.